U mě to začalo úplně, úplně na začátku života, protože moje první slovo v životě bylo auto. Byla možnost se ucházet o stáž v Bentley půlroční a měl jsem to štěstí, že jsem se tam dostal. Máš úplně nad sebou na tom nejvyšším stupínku toho AKE a Po týdnu opět zdravím naše diváky i posluchače u dalšího dílu podcastu autokult.cz No a opět, Ondro, tady ano. máme jednoho velkého automobilového nadšence. Je to tak, máme tady Jakuba Květoně, de facto šéfa značky Lexus. A tímto tě tady Kubo, zdravíme. Já moc díky, kluci. Díky za pozvání. Zdravím všechny diváky, divačky, posluchače, posluchačky. <laughs> Já musím upravit, Ondro, není to de facto. On to, to. prostě je šéf značky Lexus. Ještě než přejdeme k první otázce, tak musím zmínit naší e-mailovou adresu redakce zavináčautokult.cz, kam nám můžete psát náměty na hosty, koho byste chtěli slyšet a vidět, nějaký dotazy anebo kritiku. Tak a... Kubo, já začnu první otázkou. My tady občas máme ty šéfy značek a budeme mít šéfy značek a mě vždycky baví, když ten šéf značky není ten suchý manažer, že Ondro? No, přesně tak. Ale je to aspoň trošku nadšenec do aut. Jak je to u tebe? No tak u mě to začalo... U mě to začalo úplně, uh, úplně na začátku života, protože moje první slovo v životě bylo auto, takže to všechno <laughs> asi předurčilo tímhle, s tím, tímhle s tím směrem. A opravdu od malinka, uh, jako, jako malý kluk, člověk na to kouká, uh, začalo to lepením modílků, skládáním. Tady můžeme vidět Monty systém, to si mnozí určitě vybaví v věkové kategorii, kdy prostě tyhle plastové skládačky byly fenoménem uh, hračkářství a já jsem jich měl x opravdu. No, ale jo, takže od, od malička všechny značky prostě blázen do aut, no. je to tak? No a my víme, že ty jsi potom to svoje nadšení přetavil i v reálná auta. Můžeš nám nastínit, co ti teď stojí v garáži a co si vlastně měl za zajímavá auta? No tak já jsem, já jsem začal na, na, na Škodovce úplně původně, a pak jsem přešel na, na Volkswagen a protože jsem vždycky chtěl mít nějaký starší, starý auto té hmm. značky, kde jsem pracoval v garáži, tak začalo to Volkswagen Broke, což je, což je tady ten krasavec, který je to spíš takový ostudný příběh, jo. já vůbec nevím, jestli ho tady mám vyprávět, ale <laughs> a tak řekni. Ne, no protože samozřejmě auto, já jsem kolem něj chodil od svých asi 6 let, stálo u nás bráníku kousek od našeho bráku a, a, pak jsem ho v, v roce 2009 nevím, devět, od pána koupil. A to takhle a, stálo na té ulici, jo? Jak no, tady celý život. Od mých 6 let takhle pod tou zelenou plachtou stálo prostě to. A já jsem ho koupil jako zajíce v pytli. Jsme se domluvili, já jsem nevěděl, co to je za auto, tak jsem si ho od něj koupil a a pak, až jsme ho odhalovali, ta, toho Brouka, takže to bylo krásný, ukázalo se, že tam e, byla to 15 stovka, což na, na Brouka 69. ročník byl nejsilnější motor tuším e, 44 asfalt trhajících koní, takže hlavně to, to byl poloautomat, nebo je, takže zajímavá technika, mm. nebyl, nebyl tam spojkový pedál, ale musí se řadit, tam hydraulická spojka, takže jako velmi zajímavý auto, no ale já jsem prostě vinou různých e, sportovních aktivit a školy a, a práce, potom na něj prostě za ty e, roky neměl čas, takže jsem ho měl asi sedm let a za tu dobu jsem na něj ani nešah, <laughs> takže je to ostuda opravdu a nakonec... A, jsem ho teda prodal, ale skončil, jak se říká, v tý, jak to v té pohádce uh, opišný princezně, skončil v dobrých rukou krále Miroslava. Mm -hmm. Takže ho má teď můj kolega z Toyoty a věřím, že Brouk uh, tak za dva, za tři roky, že se na něm pracuje, takže vyjede a že. Takže, bude žít. Takže, takže to je. vlastně dopadne dobře, že auto to se vrátí dobře. na silnici. Přesně tak. Tak, to ale e, to není všechno, že jo, my víme, že toho bylo víc a je víc. No. Tady máme jakou krásnou e, sedmičku, tu už nemáš, že to už nemám, no. Tam to už byla éra BMW, zase to bylo spojené s tím, že jsem prostě v té značce, ve které jsem byl, tak se, jsem, jsem rád ty, ty, ty starší auta prostě jako řídil a měl. Sedmička byla úžasná. To, to jsem si přišel v ní jak Václav Havel, opravdu. Starý pražský čísla AEF 4150, nádherná věc. A to auto se podařilo dát do krásného stavu, takže Tohle je výjimečný na té otahovce, to jako je jezdilo. <laughs> no, tohle je stav, a... jako poslední, když to dával pryč? Tohle je stav, když jsem to dával pryč. No. Tohle je stav, který jako předtím byl výrazně horší, to bylo docela hodně zrezlý a, a, podařilo se to nějak dát do kupy, takže to bylo to v manuálu, třílitrová základní sedmička, takže hmm. nebyl to žádný, žádný jako stroj, <laughs> ale, ale krásná záležitost. No, takže to... Tak přejdeme do další minulosti, protože tohle je auto, který už taky neváš a hlavně Ondro pro nás strašně blízký, protože tak. my jsme ho měli v naší reportáži ještě ano. na televizi seznam. Ano, ano, jasně. Tak to už, je, to už era Lexusu, takže to už je ta finální stanice. S tím, že tohle teda asi není větší esence značky Lexus, než jsem si neše než je LS400. Tohle je teda druhá generace, nebo ta první potom velkým faceliftu nezažil jsem pohodlnější auto, těžší auto, Kuba Urban ho krásně otestoval, vychytal opravdu, řekl bych, že to hodně vystih v tom testu a tohle bylo opravdu jako obrovský zážitek, jaký pohodlí to auto na tu dobu, to bylo taky 20 let starý auto už dneska, jaký pohodlí dokázalo, jakou techniku dokázalo nabídnout, takže... Ale ty jsi ho dal pryč kvůli jinému autu, že jo? Já jsem ho dal pryč kvůli jinému autu, ano, uh, protože my už jsme měli jiný velký auto tu, tu v té době v rodině, starší a vlastně jsem, ale jsem vůbec už nepak nejezdil, byla to hrozná škoda, tak mi to mrzelo, no a já jsem si vždycky přál mít kabrioleta Tomu se možná pak ještě dostaneme, ale ale bylo to kvůli tomu, že teda jsem jsem pořídil, našel jsem ho zase náhodnej, velmi jako dobrý kup, jsem pořídil SC430, což je to Lexusí teďka, to, to zlato v té rodině, který prostě si budeme opečovávat a postupně ho dávat nějak ještě do lepší formy, ale to je, to je teďka. No, já tady zatím mám jednu tvoji srdcovku, která u tebe v garáži zůstává, i přesto, že jsi z BMW přešel do Lexusu. Každý, kdo ví, tak vidí E46 M3 pro mnohé jedno z nejlepších Mkových BMW, který vůbec vzniklo. Tohle teda u tebe pořád stojí. Jo, zůstane, no. Zůstane v garáži do důchodu, si myslím, už to je takový ten poklad, tak jak se různě a, a autaři mezi sebou i baví a, a, já to teda hodně sleduju, samozřejmě jako spousta lidí, některé auta si myslím, že už dneska opravdu rostou na té hodnotě a tohle třeba je auto, který si myslím, že tenhle ten trend vykazuje, takže očekávám, že, že do budoucna, kdyby třeba, jak se říká, přišla bíle na kozáky, tak prostě bude, bude, to mít nějakou hodnotu a když se to podaří ne, nějak nenabourat nebo nezničit, tak, tak to je jako to. Ale tím nesnižuju jako to, že tím autem normálně jako jezdím a že ten řidičský zážitek je samozřejmě fenomenální. Máš manuál? Manuál. manuál hmm. je to. <laughs> tak Správně, jak to má být. Tady máme právě to SC, o kterém si mluvím. To je auto, který jsem si zase naopak vyzkoušel já. Ano, ano. V jedním z posledních reportáží pro televizi seznam a zase musím říct úplně neskutečná věc na ty roky, jaký to má a vlastně i přesto, že to má osmi válec, jak to krásně má tu auru toho Lexusu, těch Lexusích aut. A srande je, jak až teprve teď na to LCčko navázalo tím, neřekl bych jako stylem, to je samozřejmě víc sportovnější, ale osmiválec, válec, zadokolka, eh, cabrio, neskutečná věc. Jo, jo, je to tak, no, tam tyhle ty starší Lexusy opravdu mají takovou tu auru, té kvality, toho pohodlí, je krásný sledovat, jak se to vlastně propisuje i do těch dnešních dnů a, a ty auta si to držejí tohle, to je na tom jako naprosto úžasný. Takže, takže jak Lexus, tak ale i to, to samozřejmě prostě, jak jsou tímhle ty značky známý, tak v tom autě vidíš, tam nic nevrže, kůže je nádherná, jemná, prostě... Ta výbava, Ta výbava, jo, to dřevo, <laughs> voňavý, no prostě jsou to, je to spoustu věcí, který, který na tom autě jsou ne, ne, nezaměnitelný. No, abychom to dokončili, tak máš samozřejmě i rodinnýho veterána. No, to je zase auto, které jsem si vyzkoušel pe... na video já. No, my jsme tě to vojezdili. Všechno ti vždycky, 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 vždycky No, tak Ondro, řekni no, ty dojmy. To mě zajímá z tvýho pohledu ještě zpětně. Já když to, si to miluju. Vybalíš. Já mám Land Cruisery rád všeobecně. A stovka Land cruiser 100 je pro mě taková ikona Uh, nějaké mechanické nezničitelnosti a takového zvláštního mixu mezi jako opravdu tím ne totálně nezabitelným offroadem a zároveň luxusním autem. To podle mě moc neexistuje jinde ve světě, že by existovalo něco takového, že to auto najede tisíce kilometrů úplně jo. v pohodě, ale přitom, uh, i když je to jako plebejská značka, <laughs> tak je to prostě luxusní auto no. zároveň. Jo, je to, je to opravdu stroj úplně nezničitelný a, a e, člověk občas prostě nahory, na chlupu a takhle. A, a taky já jsem to našel, to auto, na internetu, no neš, nešlo to, nešlo odolát. Musím teda říct, že na tyhle, cty, na, ty, na, tu, na tu garáž dneska teda takhle tří autovou, tak člověk potřebuje velmi tolerantní manželku, mm -hmm. to, to je potřeba říct, <laughs> že... <laughs> to je jako hodně potřeba, ale ty auta nám celý rodině jako dělají strašnou radost a, a teďka si třeba Land Cruiser rapučovali rodiče na výlet a takhle. Mm. Je to takový, že opravdu jako to, má, to, má to do dneška, aby ty auto jsou takhle starý, tak to má hrozně hezký kouzlo. No a když jsme u toho, čím teda jezdí manželka? Manželka má korulu hybrida, protože já, <laughs> tu Poslední generaci? Tu poslední generaci. My, my, máme takový v práci speciální zaměstnanecký program na operativní leasing, který je velmi výhodný, takže tam je, tam je to skvělý, skvěle postavený a za to je potřeba Toyota poděkovat, že nám tohle dopřává. A já hlavně tu, uh, tu, uh, tu uhlíkovou stopu, kterou bohužel tvoří tyhle sty, uh, zanechávají za sebou tyhle auta, která je naprosto šílená, tak musím něčím vyvažovat. Jasně. Takže jak služební auto, tak léní auto je samozřejmě hybrid, a snažíme se maximálně využívat elektrický pohon. Tak Využící? ona poslední generace koroli je velmi dobrá, já jsem ji testoval zvláště potom v tom novém dvoulitrovém hybridu, to opravdu funguje jak podvozkově, tak, tak i z celkově jízdně velmi dobře. A ty máš co teda za auto z té nejnovější nabídky? Já, já, mám, já, mám, já mám vždycky Lexus IS 300 hybrid, uh -huh. a to znamená za rokolku konkurenta řeknu trojkový bavoráků a to auto, to auto má podobné jízdní vlastnosti, já se ještě trojku pamatuju velmi dobře, samozřejmě z bavoráku kde jsem ji taky často měl jako služební a ISO je moje srdcovka, za rokolka sportovně naladěný sedán, který prostě jako má úžasný zní vlastnosti a, a, já mám sedany rád moc, takže je to takový ideální vůz pro mě. Ondro, všimáš si, že uh -huh. Kuba zůstává v té své linii i u těch nových vlastně aut. Jo? jo? No, mohl jo. by si jako šéf by si mohl vybrat rx nebo LSO. Tak, tak. Ale on má prostě ISO, že No drží se očividně o toho, co ho baví i řidičsky. Ano, ano tak. přesně tak. Když vidím tu tvoji garáž, která je úžasná, je pro tebe stěžení i historie automobilek? Nebo automobilky? Já jak říkám, já jsem to čet sledoval od malička, prostě ty automobilky mají krásnou historii, mnohý z nich a velmi, velmi jako tomu fandím, nebo mě to zajímalo vždycky, je to, je to důležitý. No, co já chci ještě dořešit, už to lehce nastínil, že jsi byl v BMW, teď víme, že jsi v Lexusu. A my s Ondrou máme připravenou takovou specifickou otázku. Tak. Jak jsi vlastně prošel až k tomu Lexusu? Ale máme tam jednu věc, kterou zjistil Ondra u tebe na Facebooku. No. Že jsi dělal v Bentley. Jo, to jsem dělal, no. Eee... jako v Anglii přímo? Jo, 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 ve fabrice, no. Fakt? Co? Jo, jo. Hezky. No, tak, ale to je, to je všechno daný, daný tím, že já jsem po střední škole, protože ty auta mě opravdu tahly, tak jsem šel studovat uh, Škoda Auto Vysokou školu do mm. Boleslavy. No a v rámci té vysoké školy je povinná praxe, kde já jsem začal, jak jsem říkal, na Škodovce, v logistice a tak dále, ale v rámci Erasmus programu, tý, jako je té pracovní části vlastně, tak byla možnost se ucházet o stáž v Bentley, půlroční, a měl jsem to štěstí, že jsem se tam dostal. Hmm. Takže jsem půl roku byl, byl v Bentley. Skvělý na tom bylo, samozřejmě lidi, ty auta v té době, to bylo 2008, takže vlastně... Continental GT ve svůj nejlepší formě, pár let na trhu, Arnáš, v té době Brooklands, krásný kupé, ručně dělaný auto. No, a my jsme měli tu kancelář nebo ten Office nad tou finalizační lineou, kde se ty auto poprvé startujou, takže, mm. uh, takže 10x za den, 12 za den se ozvalo to zahřmění toho dvojtýho V12 z Continentalu a to byla krásná zkušenost, takže ano, tam jsem nějaký čas stávil. Já, já bych si dovolil říct teda Ondro, že to podle mě nebyla práce. To byla spíš taková radost při škole. Jo, no, jo, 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 jo. Jestliže byla kancelář nad tím, že se startují 12 valocevý motory, to nemůže být práce. A co jste tam měl za pozici Já jsem tam dělal v logistice, měl jsem na starosti být jako praktikant, takový zajímavý projekt uh, trakování uh, kontejnerů, který jezdí po Evropě, za ten rok se jich spoustu ztratí a s tím pádem prostě na tom je velká ztráta, takže takový uh, radiofrekvenční trakování uh, těch kontejnerů. Uh, zajímavá, to je... zajímavá práce. To je zajímavá práce. No a takhle vidět, že ty jsi vlastně prošel už různýma automobilkama, máš vztah očividně jako k docela širokému spektru aut. Jaká značka pro tebe je tak jakoby nejzajímavější i slediska nějaké historie a nabídky a podobně, když teďka odlídneme právě od tvé jako profesní stránky? <laughs> No, tak tak těch značek je, je víc asi. No. Kdybych, kdybych to bral z té historie, mm. tak třeba krásnou historii má automobilka Alfa Romeo pro mě, která už dlouho, jako, mm. říkám, že ty historie jako nedostává, má to velmi těžký, má malou modelovou řadu a tak dále, takže to je jako složitý asi už dneska, ale když se podíváme do historie, tak to byly prostě nádherný auta s klasickou koncepcí a prostě úžasní stroje. Mechanický e, značky jako Rolls-Royce, Bentley jsou taky jako nádherný a udržují si ten, ten status a nevím, no, jako BMW, samozřejmě srdcovka taky, Ježíš Maria pracoval jsem tam tři roky, takže, takže už, je to, už je to někde zůstalo. No a pak je tady Mercedes, který, který tu historii má neskutečně bohatou. Když, když si člověk studuje ceníky starých veteránů, tak když najde na stránku, kde je Mercedes, tak musí otočit ještě pak tu další stránku, aby se <laughs> dopátral toho konce a další značky. Takže tam je toho tolik, prostě nevím. No. Já asi bych neřekl jednu značku, nedokážu to říct, ale od každého něco. No a jenom, aby jsme teda uzavřeli tu tvoji profesní stránku, to znamená, byl tam Bentley, eh, Volkswagen, eh, BMW a Lexus. Je to všechno? Nebo ještě někde si ne, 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 je šmíroval? To je to všechno, už víc bych toho asi ani nestihl. <coughs> Takže takhle, takhle jsem to prošel. No. Eh, já bych ještě zůstal u té dvojice BMW a Lexus. A mě to zajímá z pohledu toho, že obě ty značky jsou prémiové. Mm. Ale chtěl bych od tebe slyšet eh, vlastně ten zásadní rozdíl, protože já si myslím, že jsou hodně rozdílný. No, jsou, jsou hodně rozdílní. No. Je, je to jednak o tom produktu, který je výrazně specifický na každé straně barikády, když to tak řeknu. Každá ta značka si myslím, že cílí na jiný zákazníky určitě, byť v některých segmentech se samozřejmě částečně to protíná, ale Lexus je o pohodlí, o, o maximální kvalitě, spolehlivosti, komfortu. To znamená prostě asi je, asi je to konzervativnější člověk, který si to auto třeba nechá i díl, protože tu užitnou hodnotu to auto si zachovává delší dobu a s vyšším nájezdem kilometrů nepřicházejí nějaký, nějaký, třeba jako servisní náklady ne, zvýšený a tak dále a BMW zase samozřejmě radost z jízdy, je to zase zaměřený na dynamičtěji, smýšlející lidi, byť ta kvalita všechno samozřejmě je tam taky, ale ale prostě i časem se to trošku mění si myslím a ty značky se vyvíjejí různýma směrama ale co chci říct, tak je tam ještě zajímavý rozdíl vevnitř, jo, mm -hmm. protože když člověk žije v těch značkách tak v každé té značce fungují určité zákonitosti a pohybují se v ní určité typy lidí. A tady si bych řekl, že ten rozdíl je docela velký. A myslím si, že můžu říct, že ten japonský přístup a vůbec ta atmosféra, která panuje teďka v té práci, ve které jsem, a doufám, že v ní ještě budu dlouho, tak to je něco, co je neopakovatelné. Nezažil jsem to nikde jinde a opravdu to má určitý, řekl bych, základ v tom japonském vůbec jako v té filozofii a v tom chování a v té úctě jeden k druhýmu. Takže tohle fakt je něco, v čem ten rozdíl vidím. Produktově, jak jsem říkal, no, hmm. komfort, totální relax, prostě proti zase té dynamice a, a té radosti z jízdy, hmm. řekl bych, jako velký, no, takže. no a vidíš tam naopak něco, co je třeba podobné u těch značek? Jo, určitě. Tak řekl bych, co je podobný, tak obě ty značky v posledních letech uh, uh, prosazují relativně uh, polarizující kontroverzní design. A když uh -huh. se zeptáš jednoho člověka na Lexus, tak ti řekne, že to auto je naprosto nádherný a druhý člověk ti pak řekne, že ta maska je moc a uh -huh. že to prostě jako nejde, nefunguje ale to samý už je dneska BMW, jo, který mělo to období za, za pana Bengla, kdy ty auta taky rozdělovaly společnost, pak se trošku uhladili, zjemnili a dneska už jsme zase tam, kde jsme byli tak trošku. V tomhle jsou si ty značky dneska docela podobný no, a určitě je to zaměření na tu kvalitu, na tu prémiovost, tam, tam je a hledání asi řekl bych v určitých segmentech těch nejlepších možných jízdních vlastností v rámci té techniky, která je pro ty značky dostupná. Jo. To znamená, asi se k tomu ještě dostaneme, ale, ale jsou třeba auta v, našem, v naší modelové řadě Lexusu, který dneska, já bych řekl, že tu radost z jízdy dodávají větší než možná veškerý BMW. Jo. A to je něco jiného, možná trochu, ale ty průsečíky tam v těchto věcech určitě jsou. Já když jdu do těch showroomů, ať už BMW nebo Lexus, já myslím, že poslední Ondro, kdy budeme u těch obou značek, tak tam vidím úplně šílený rozdíl. Dneska dojdu do toho největšího showroomu BMW, který je na Jeremiášově, nevím, jestli je největší, ale do tohohle Inveltu, tak mi to pomaličku začíná připomínat jako nákupní centrum. A naopak, když u vás vlastně vedle centrály vlezu do toho showroomu Lexusu, tak mi přijde jako, kdybych se za mnou zavřeli dveře a byl jsem, přišel jsem do, do nějakých lázní. <laughs> úplně jako takový klid. Pohoda. Pohoda. <laughs> úplně jiná atmosféra, jo. Mě by zajímalo, jestli se to projevuje i na těch zákaznících, mm -hmm. který vlastně přijdou k vám a který chodí k BMW. Jestli je to znát, protože já si nedokážu představit, že to je stejný styl zákazník. Mm, výrazně, no. Výrazně. Uh, řekl bych, že v průměru asi i ta klientela naše bude o něco starší, jo, protože kor, prodeje dneska jsou SUVčka a tak dále, ty lidi chtějí sedět trochu vejš, mít větší pohodlí, takže a jsou to, jak říkám, jsou to konzervativně smýšlející lidi, kteří právě hledají, já bych řekl, že ty lidi, uh, kteří si kupují dneska Lexusy, tak hledají to, co měli u u BMW, možná u Mercedesu u Audi před 20 lety. Jo, hledají to, že jsou jediní, kdo má za A to auto v ulici, že mají super osobní servis, kdy ty lidi si s nimi na tom showroomu znají, povídají si s nimi, znají jejich rodiny, manželky, psy, děti a tak dále. A prostě tohle už, jak si řek, že na Inveltu je to jako ve hodně velký, tak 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 tohle si myslím, že se těma, těma velkoobjemovými prémiovými značkama dneska trochu propisuje a že uh, ty lidi prostě už to tam třeba tolik nezažívají, to, co zažívali hmm. před těma lety, kdy byli někdo, když to auto měli a měli nějakou péči, tím nechci za, zaplatit pávu ale... pro boha, nechci snižovat tady hmm. úroveň péče na Inveltu nebo Bavráku, bych se nedovolil, ale, ale myslím si, že zase s s klidným svědomím a sebedůvěrou sebe můžu říct, že na Lexusu je to opravdu ještě o něčem jiným. Hmm. Já si ještě říkám, že mně přijde, že k tomu Lexusu jde člověk, který už si jako všechno zažil, víš, jo. jako že mně přijde, že projdeš, jo. máš tyhle ty typické jo. značky jo. A najednou zjistíš, že už potřebuješ něco jiného, a jdeš přesně k tomu Lexusu a vrátíš se třeba jako do 90. let, kdy tady u nás BMW a Mercedes přesně. třeba začínali, protože to si měl i ten status vlastně, kdo měl přesně žehličku v 90. Přesně. letech, přesně. tak si byl prostě king, že jo, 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 jo. <laughs> jo. ne přesně jak říkáš, no, je to zajímavý tohle a, a a ty lidi opravdu, jak jsem říkal už před nějakou chvílí, ty lidi hledají nějakou spolehlivost. Hmm. Jo, nechtějí už řešit nic. Nic. chtějí jezdit. Já bych byl radši, kdyby mi ty lidi točili auta po třech letech, mm. jako je to standardem mm. u jiných značek, ale ty lidi mi s tím jezdějí 6-7 let a mají na je to 200 tisíc kilometrů a říkají, já jsem spokojený. já, no to funguje. ještě Všechno, já ještě je to. všechno funguje. Všechno já to vyměním. Oni si za těch 8 let to auto zase koupí nový. Mě mm. peníze na to mají. Mm. Ale ten produkt je tak stálej prostě, a ne, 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 bezchybnej, že uh, prostě jsou spokojený a to vyhledávají. No. Takhle mně to přijde i v celku logický, že chceš o to aby bylo spolehlivé no, dlouho. Dokonce můžeme prozradit, že Kuba na tom ls umělo přes půl milionu, že a A no, to fungovalo to, to bylo jako téměř, nový. Jo. To bylo téměř půl milionu a, a fungovalo to nádherně, teda no. no. Takže takhle to je. Těch, těch vašich klidů, ale v Česku vlastně není úplně mnoho. Takže když člověk si chce užít tu pohodu, o které jsme mluvili, tak dealerů pro Česko není za stolik. Vidíte v tom nějaký větší potenciál jako rozšiřovat to? Hmm. No, je to určitě jedním z klíčových, z klíčových rozvojových kroků a plánů, který máme. Uh, ty díleři dneska jsou čtyři. Uh, máme dílera vlastně v Praze na Stodulkách, potom máme dílera v Průhonicích u Prahy, který otevřel vlastně loni v září a, a jako taky krásný showroom. Máme konečně dva díleři, který, který můžou obsloužit tu Prahu jo, kvalitně, což je skvělý. Máme dílera v Brně a pak máme dílera v Karlových Varech, uh, což je, což je takový ten základ, řekl bych, té sítě a ty plány tam určitě jsou. Máme, máme Hradec Králové už v podstatě schválený. Příslip je takový, že v červnu by se mělo začít stavět. Takže doufejme, že se podaří Hradec rozestavět a, a, a dokončit, třeba na konci letošního roku už. Hmm. No, a potom uh, vidíme, ale nějaký plány tam jsou. Nebudu možná prozrazovat. Já mám takovou je, drobnou doplňující otázku. Jak se vlastně hledá vhodný dealer? To někdo přijde za váma a řeknu, Já chci prodávat Lexuse, nebo vy si nějakým způsobem e, vybíráte a e, má to nějaký jako specifika, co ten hmm. člověk nebo ta firma musí mít. Mně tam třeba trošku chybí ještě ostrava. Hmm. <laughs> mě, Kubo mě taky, <laughs> přiznám. Takže e, samozřejmě, to by bylo moc fajn. Hele, je, to, je to jednoduchý, je, to, je tam podmínka, že to musí být díl Toyoty, takže to je, to je velmi důležitá podmínka, klíčová a zároveň to řeknu tak, že Lexus je za odměnu v podstatě, jo? že opravdu je to v tom světě Toyoty ten, ten, ten step nahoru, ten ten krok nahoru, kdy uh, už vlastně od toho prvopočátku, kdy Lexus vzniknul, nebo tak proč vlastně vzniknul, bylo proto, že byli tady zákazníci Toyoty, kteří byli movitější, dařilo drž, se jim ale vlastně neměli kam postoupit vejš, no a stejně tak bych řekl, že je to vlastně do dneška v rámci tohohle z toho, no. že ten dealer, pokud se mu daří, je úspěšný ve svém regionu a má už na sebe navázanou velkou skupinu zákazníků, kterým se daří, tak by bylo také fajn i pro něj je třeba profitabilně potenciálně, aby rozšířil uh, tu svoji působnost o tu premiou značku. Hmm. Ondro, já ti tam toho skočím ještě, jo, protože hmm. mě napadly právě pár otázek ještě k tomu. Uh, kdo se stará o to navrhování interiéru Lexusu, to už dostanete z automobilky, protože taková mm. drobnost, já když jsem tam poprvé přišel, tak mě fascinovaly třeba i lžičky na kafe, který tam byly. ne, opravdu, tam jsi schopný jenom třeba hodinu chodit po tom showroomu a všímat si věcí na tom showroomu, ne těch aut. Jo. Jo, jo. Ne, tohle to je, je, to, je, to, je to daný, je to takzvaný retail koncept, to znamená, má to velmi přísný a striktní pravidla, který, jsou panevropsky hlídaný a, a, a musí se dodržovat. A jak říkáš, no, ten, ten, ten pocit v tom showroomu uh, by měl být stejný, jako je v tom autě. A uh, jak jsem mluvil o té filozofii, tak to ještě zopáknu, Je to filozofie o mote naši, uh, což je, což je uh, v podstatě uh, japonská filozofie uh, ne, nebo druh japonské pohostinnosti. A je to o tom, že my uh, předvídáme, jaký ten zákazník má očekávání nebo přání a snažíme se ty přání plnit ještě předtím, než je vyřkne. Jo, takže uh, je to o tom, že dneska, když přijdeš na dílerství Lexusu, tak dostaneš nejenom kafe, uh, ale dostaneš i třeba nahřátej uh, ručník s citronovou vůní, aby se mohl osvěžit. A funguje to tak, že nejenom, že si člověk otře ty ruce, ale že se prostě do toho může zabalit ten obličej a vlastně se dostat do takový tý právě řeknu, až jako zenový pohody, která na tom showroomu panuje a může si to tím, může si to tím vlastně tak jako sep sepnout všechno. No a ta péče, vy žičky, má to, má to velmi krásný japonský detaily, když ty žičky se na podíváme, to jsou japonský hliněné žičky speciální, který prostě do toho konceptu zapadá a, má to velmi, velmi hezký japonský takový podkres. Hmm. Já jenom potvrdím, pak už dám slovo Ondrovi, že podobné věci zažíváme i na prezentacích. Teď teda ne, ale ale, a to není bráno, jako že by nám Lexus chtěl dělat lepší servis kvůli, kvůli lepším článkům, ale že opravdu je to vlastně podobné jako v tom showroomu. To znamená, přijdeš, eh, lidi jsou příjemní, to je první věc. Vždycky se všichni usmívají, nezažil jsem na Lexusu, že by se někdo nějak kabonil nebo nedíval hezky dostaneš přesně tyhle ty drobnosti, kdy si přijdeš na pokoj, otřeš se hezky, všechno to funguje. neskutečně. jako je to příjemný. Musím říct, že to opravdu no, funguje to, příjemně. Jo, je to, je to, to předvídání toho, co ten člověk by chtěl, co by, co by tak očekávalo té značky tohohle typu. A snažíme se tomu člověku dopřát, aniž by to musel někde žádat nebo se o to prosit. A máte pak nějakou zpětnou vazbu od těch zákazníků, že třeba to je i přesvědčí k tomu, aby si to auto koupili? Určitě. Jo, z vlastní zkušenosti si určitě dokážeš představit, když jedeš na servis a sedíš tam dvě hodiny, než ti ten olejový servis udělají, tak prostě je to fajn uh, si ten čas užít. Jo, takže proto jsou ty showroomy takhle koncipované a postavený, aby tam ty lidi měli pohodu a mohli. Ať už pracovat nebo relaxovat, je to prostě postavení na vyšší level. Ještě řeknu jednu věc, to je zajímavý. Na bruselském letišti, pokud by někdo měl někdy cestu, tak je takzvaný The Loft, vlastně lounge, což je, je takový ten VIP lounge, který je Lexus od Lexusu, protože v Bruselu je centrála pro Evropu, mm -hmm. takže, takže primárně proto. No a to je teprve místo, kde opravdu se naplno projeví všechny ty elementy Lexusu od prostě masážních tam, tam místností přes speciální místnost Mark Levinson, kde se můžeš zavřít a poslouchat opravdu ten, tu aparaturu za 3 miliony, kterou Mark Levinson umí udělat a tak dále. A tam, to, to je, to je takový ještě jako úplně nejvyšší level. level No, ale na těch showroomech, jako část těch, těch věcí a prvků je taky, je to, je to velmi, velmi příjemný. No a nechodí potom zákazníci jen tak si jako pokecat a zrelaxovat k vám na showroom. To mě, to... Možná, možná proto prodáváme tak málo aut. <laughs> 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 ne, to mě taky napadlo, je, že tam, vlastně. naopak, já bych to bral, jako že tam budeš daleko častěji jezdit, hmm. akorát, že je problém, že ty auta jsou spolehlivý. No, ale my si to, my to zajišťujeme tohleto tím, že na ty auta máme 15 000 km servis interval, a jo. ne long life, takže my ty zákazníky naopak tam jako... Rádi vidíte Rádi znova vlastně. vidíme znova. A oni tam musí být často, což, tak je, což to je, je... dobře, že Je to dobrý jak pro jejich auto, tak pro jejich pohodu, že? Pro jejich auto, auto je to to nejlepší. Co znamená uh, Zažij Lexus? No, za, za, Zažij Lexus je uh, velmi zajímavý pro, program, který jsme uvedli v roce 2000, tyjo, na konci roku 2017, myslím původně. A vyhráli jsme s tím nějakou, nějakou i cenu za, za za nejlepší digitální projekt roku 2018 v rámci Lexusu evropskýho. Je to o tom, že, že pokud má prodejce rozjednaný obchod se zákazníkem, tak je, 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 je schopen mu nabídnout zážitkovou testovací jízdu, dlouhou, je to na 6 dní. Jsou k tomu, jsou k tomu prostě japonský dárky, svačinka, taková japonská speciálně a tak dále. A ještě navíc o ty zákazníky v rámci té zápůjčky potom stará takzvaná koncierž, manažerka, to znamená, jakým je jim k dispozici naše kolegyně, která je jim schopná zařídit od rezervace restaurace, hotelu, všeho, až, až, po, až po vlastně doporučení přednastavený výlety na zajímavý místa. My jsme to letos spojili tak, že samozřejmě ten, ta, ta, ta pandemie nás relativně zasáhla, cestovat ven nebylo úplně možné nebo jednoduchý, tak jsme to pojeli tak, že že se, že se v rámci zažít, zažít Lexus objevuje to nepoznané tam, kde jsme doma, takže v Čechách. A vlastně nám uh, tady ta, ta agentura, která to připravovala, našla spoustu nádherných míst, o kterých člověk prostě neví. A jsou, jsou úžasný a prostě je to fajn, když potom ten člověk sedne do toho Lexusu jede na to místo, který je té značce, řekl bych, hodný, jak je krásný a zároveň má možnost to testovat na díl, protože, a to je vlastně hlavní smysl toho programu, nám se třeba stává to, že když prodejci jedou s tím člověkem na testovací jízdu a ten člověk přichází od jiný značky, má konvenční auto s normální převodovkou, s normálním motorem, s dízlem, tak na první dobrou, když to tak řeknu, tak ho ten hybrid tolik třeba neosloví, protože je to jiný. Prostě je tam bezestupňová převodovka, to auto se chová trochu jinak. A, a ty lidi občas mají tendenci říct, že jim to prostě nesedlo. A máme zkušenost a velmi dobrou a s tím, když ty lidi to mají to auto díl, když můžou jezdit do práce s tím jako normálně, když to mají dva, tři dny, tak už nám to pak to auto nechtějí vrátit často. Takže prostě proto zažije Lexus, protože když už prostě opravdu je řeknu, rozpracovaný obchod a ten člověk si to vyzkouší v rámci testovací jízdy, třeba si není tolik jistý, tak potom je ta možnost prostě mu nabídnout tohle. Je to relativně dost vybukovaný, samozřejmě těch aut je omezený počet, ale u každého díra ty auta jsou a, a ty díleři se velmi snaží do toho, do toho relevantní lidi motiv, nominovat, takže uh, snažíme se tím lidem dopřát delší zkušenost, aby si to osahali, to auto, a přišli mu na chuť. To je takový hlavní smysl. No, Země mě dobrá přesvědčovací metoda ke koupě auta, podle mě. Ale já si Nejločší. musím souhlasit, Konad... protože my, no. když jsme poprvé uh, sedli do všech uh, testovacích aut s bezestupňovou převodovkou, uhum. s hybridem, že jo? tak uh, poprvé ti to taky úplně nedalo to, co jsi představoval, ale když už si to měl po druhý, po třetí, tak najednou si na to začal nahlížet jinak už to jakoby jo. přeci jenom ten pohled byl změněný. Takže chápu, že dvouhodinová jízda u dílera nemusí být přesně to, co toho člověka natchne pro to auto. Že? bychom si na to měli dát nějaký copyright, aby nám to teďka kvůli vašemu podcastu tady konkurenti jo, nebo já, jsem, já jsem to chtěl <laughs> odlehčit, že to je geniální metoda, jak zvyšovat čárky, že už ty zákazníci to nechtějí vrátit, tak objednáš nový jo, auto, a jo, pak jo. zase další. Ano, a zase ano, další. ano, ano. A takhle to už jim to auto necháš vlastně přesně a jenom měnit přesně přes tak. Přesně tak. <laughs> No a co třeba, když přijde někdo, kdo chce úplně tu nejvyšší řadu, nějaký opravdu VIP zákazník, přistupujete k němu ještě nějak jako speciálně, co se týče těch modelových řad? Tak my, když řeknu ty, ty nejvyšší model, modelové řady, beru LCLS dneska, tak. což jsou vlajkové lodi, tak ty lidi určitý privilegie a samozřejmě jako mají. Na LSO, jako na jediný model naší nabídce, dáváme zákazníkům servis zadarmo, což v rámci Lexusu konkurenti třeba už to mají standardně, už třeba i dlouho. My to tak nemáme, ale, ale, pro LS zákazníka je to na 7 let, plomeno 105 000 km zdarma, takže 6 prohlídek vlastně intervalových. No a jak my říkáme LSáře a LCčkáře, prostě zveme dvakrát, třikrát za rok na, na, na takový naše top eventy, děláme, děláme, máme primátorky, ano jsme partnerem Primátorek, což je krásnej nej, největší veslařský závod v České republice, máme golfový turnaj jednou za rok, krásný, ano tady Roman Šebrle zrovna. A, a zároveň, protože máme i sportovní modely, na který se určitě se, se dostane, tak, tak máme každý rok ježdění v Mostě s tím, že prostě tam je úžasný vidět, jak ty lidi, kteří ty auta používají spíš tomu Lexusy módu na pohodu, tak pak na tom okruhu jsou schopní vidět a zažít, co to auto všechno dokáže a že toho ty auta, a to víte vy oba nejlíp, ano. že ty auta toho dokážou opravdu hodně. No. Takže to a, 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 a tak. Ale není to jenom o tom, že bychom tyhle eventy dělali jenom pro tyhle lidi, je tady spousta aktivit uh, skrz ten rok, který mi jako značka Podporujeme, ať už je to Lexus klub, který pořádá čtyři krásné srazy, krásné akce ročně. Je to, Jsou to představení nových modelů, dílerů, kde vždycky je to spojený s nějakým prostě s možností se vidět, popovídat na něco dobrýho a tak dále. Takže i standardní zákazník Lexusu má výbornou péči, ale, ale když máš to LCčko, tak můžeš do toho mostu přijet a zajezdit si s ním na to okruhu, to je samozřejmě krásný. Hmm. E, ještě mi řekni, protože vím, že máte ambasadory... E jak se, nebo jak se vybíráte takový lidi, protože Ondro nás pořád ještě nikdo nikdy nevoslovil. <laughs> ne, ne, ne. My jsme v tomhle jsme my... docela hezký. No, hezký jste. Ale jo. Hezký jste, určitě. Uh, no ne, my, uh, takhle, my mm, máme ambasadory, kteří jsou s tou značkou dlouhodobě spjatý a který tou značkou už třeba jezdili i dřív, než se stali našimi ambasadory takže víme, že Zdeněk Polorajch historicky tíhnul, ať už k Toyota, pak potažmo k Lexusu, Petr Kopfstein, letec Red Bull Air Race, taky to je Lexusář tělem i duší. A, a Teresa Ramba, úžasná bytost, která prostě je zpětá s takovou tou troškou té ekologie a toho čistého životního stylu a toho s tím cestováním. A je to, je to prostě Žena, která má tu auru, která se k tomu Lexusu velmi dobře hodí a, a po velmi krátké diskuzi jsme se s Terezou domluvili taky na tom, že nám bude dělat ambasadorku a, a prostě se spolu uh, s Enixem strašně dobře zžili a zamilovali se, takže je to v pořádku, funguje to dobře. A já, když se na to dívám teda, na ty ambasadory, na ty auta, tak si myslím, že bychom tam s Ondrou skvěle zapadali s tím žlutým kupéčkem a s tím RCF Track Edition. Že to by podle mě šlo. Dám, tam chybí trošku mezi těmi ambasadory. Tak si po skončení podcastu si o tom promluvíme. Ano, a... <laughs> tak takhle to v té naší branži vejvá. No? Jestli... <hý> Ale Teďka víme, že prostě už o té ekologii jsme se bavili, zároveň máte nějaké sportovní modely. Jak je to vlastně v tom poměru hybridní vozy a klasické vozy se spalovacím motorem u Lexusu? Hmm. Už je to víc na straně toho hybridu? Hmm. Je, to, je to 90. Až tak. 3% uh. pro, pro, pro hybrid. My v podstatě už dneska, byť bychom asi i uměli ještě nabízet i čistě benzínový verze, třeba modul NX, asi RXa, tak my už to ani v té nabídce nemáme, protože ten prodej, když ty auta v nabídce byly, tak byl jedno-dvou kusový mm. za rok. A my jsme to tím pádem zrušili, protože jsou to samozřejmě náklady ne, na, na, na ceníky, na všechno. Prostě. Takže my dneska prodáváme 93 95 hybridů, a to, co se prodá v čistě benzínové verzi, tak je LC, RCF a LC Cabrio. To mm. jsou tři modely, který hybrid, eh, respektive LC kupé má hybrid, ale ne neprodali jsme zatím v Čechách ani jeden. Hmm. Já na to navážu otázkou, kterou jsem chtěl dát ještě před tím, že jak se vlastně Lexus tady proměnil, protože ono to tak vždycky nebylo. Je tady nějakou dobu, můžeš nám dát nějaké srovnání třeba za posledních deset let, jak se změnily hmm. čísla prodejní? Tak e Značka Lexus byla tak trochu historicky bytá tím, čím je třeba dneska trochu bytý to, ta, ta, ta Alfa Romeo, to znamená uh, ma, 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 malou modelovou řadou, jo, kdy tady byly modely uh, vlastně tři, IS, RX, uh, LS, jo, a těch prodejů si myslím, že dlouhodobě, uh, od roku třeba, nevím, 2009 do roku... 20, 14-15 tak ty prodeje se pobyvaly na úrovni třeba 120-150 aut ročně, mm. dlouhodobě se dvěma dílerama Praha Brno. Mm, no a potom vlastně uh, už už postupně potom přišly Karlovy Vary, rozšířila se v roce 2014, se rozšířila modelová řada o Enixo, vo RCčko, vo další modely, které potom, potom prostě do té do modelové řady uh, za, za, zapadly a ty prodeje šly nahoru, tam to je tam to je 215, 250 aut, pak bylo 311, 460, jo, teďka, teďka bylo, eh, loni, loni dva, za 2,20 bylo 407 prodaných Lexusů. Jo. Takže ta, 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 od toho roku 2018 je to drobně sestupná tendence, kde ale eh, tam bylo parkování v Praze zdarma pro, pro Full Hybridy, který si určitě pamatujete. A myslím, že bylo teda výrazně fér, jako, mm. <laughs> že to že to prostě fair, fair, bylo a je to škoda, že to skončilo a tam díky tomu samozřejmě se nám podařilo prodat v Praze spoustu aut, protože do toho spadlo auto, vys třeba Enixo, nastupující ESO, což jsou velký krásní auta, které v té Praze mohli parkovat zadarmo a dneska nemůžou. A, takže tam ten výkon byl ovlivněný tímhle s tím. Ale věřím tomu, že po té po vlně vl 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 vlastně v prodejích, tak teďka i tím, že se plánuje rozšíření dílečské sítě, ta modelová řada se teďka bude rozšiřovat zase dál, tak ty prodeje určitě porostou hmm. a, a myslíme si na tu tisícovku určitě prostě v nějakém horizontu tři, čtyř <laughs> let prostě není. Byla by škoda, kdybychom to tam nedotáhli, hmm. takhle to řeknu. Ambice jsou potřeba. Ja, jo. E Dost často se poslední dobou mluví o elektrických autech. Některé automobilky se úplně zbláznily, vypadá to, že chtějí vyřadit klasické auta. Nicméně paradoxně u Lexusu a u Toyota, kde se hodně dopředu řešily hybridy, možná o deset let dřív než všichni ostatní, tak tam se zas až tolik o elektrických autech nemluví. Jak to s nima bude? No, ten, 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 vývoj hybridů už započal někdy před snad 40 lety. První Prius byl 97, takže už je to fakt 24 let dneska, kdy se na vývoji té hybridní technologie, té full hybridní, ono je hybrid a pak je taky hybrid. Mm. Jo? Já to ještě trošku dovysvětlím. Full hybrid, který používá Toyota Lexus, tak je samonabíjecí hybrid. Uh, to znamená, to auto na ten hybrid normálně jede na tu elektriku, neujede moc, ujede 3-4 kilometry a funguje to všechno automaticky. To auto se samo si tu baterku dobíjí, buď rekuperací, nebo jízdou, nebo motorem. Uh, jsou to velmi jednoduchý komponenty, proto taky ta spolehlivost. Jo, to znamená, tady je potřeba říct, co je ten full hybrid nebo self-charging hybrid. No a uh, my dneska na tu, elektro, na tu elektrifikaci koukáme tak trochu, tak trochu střízlivěji a to z toho důvodu, že my vlastně jako Toyota jsme dneska na tom nejlíp co do uh, emise, těch emisí CO2. Uh, to znamená, jsme nejblíž ke splnění emisních limitů, které jsou tady, že o 22, letos vlastně, jo, o 225 už je ten, ten striktnější limit. A my máme velmi dobře našlápnuto a proto vlastně jsme tak nějak nemuseli Až bych řekl uměle instalovat do té nabídky, do té modelové řady elektromobily, který by nám v skokově ty se snížily, protože to prostě nebylo potřeba. No? A, a teďka jde o to, že my se samozřejmě tím směrem taky vydat musíme. Ono to časem nebude možný bez aut do, do, do zásuvky to splnit, ty limity. Ale ten, ten postup je takový pomalejší, střízlivější. Na druhou stranu řeknu třeba příklad: teďka se na trhu objevila plugin hybridní Ravka kterou určitě jste zaregistrovali. A je to skvělý v tom, že e, někdo by si možná myslel, že jsme trošku zaspali, že ten první plugin hybrid máme až teď, po Priusu, který byl už, už na trhu díl, neprodával se. Ale on je to naopak. Tím, jak e, ta zkušenost s tím hybridem tady je, tak dneska ta Ravka přichází na trh, ale má 18,1 kWh baterku, takže velkou. Reálně ujede opravdu 60 km na ty, na ty baterky. Má plnohodnotnou palivovou nádrž 55 litrů, takže i když jezdíš víc na, tak, vůbec, nemusíš furt tak nemusíš fotankovat. Já prostě snížený objem nádrže na 30 je litrů je strašný, protože když nenabíjíš, tak všichni víme, že plug-in hybridy prostě... Žerou víc, jo. Když to řeknu, žerou víc, není, omezený, není, omezená kapacita kufru, nebo úplně minimum. Jo. Takže to auto přichází na trh s extrémně jako dobrýma prvkama. Ty hybridní technologie, kterou teda nabiješ, můžeš jezdit na tu elektriku, ale ale když to auto vybiješ, tak by se to mělo dál chovat jako ten starý, mm -hmm. řeknu, dobrý tojoťácký, Lexusácký hybrid, a mělo by fungovat velmi dobře. Takže tohle jsou věci, které my teďka do té nabídky budeme instalovat, ať už na Toyotí bázi nebo v Lexusu, a věříme, že prostě postupně, aniž bychom museli. Jo, to, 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 to tam instalovat tak násilně, jako, jako někteří ostatní, tak že postupně se prostě k těm emisím dopracujeme v pohodě a, a budeme schopni ale pořád nabídnout auto, který nemusíš do té zásuvky. No, a dokážeš říct, kdy bude nějaký první čistě elektrický Lexus? No, už to víme, uh, už to víme, kdy bude. A to tady prozradit určitě můžu a rád prozradím. Je to uh, UX 300E, uh -huh. jo, takže náš, uh, náš malý crossover městský bude mít elektrickou variantu. To auto přijde uh, novinářský, první auto přijde v, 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 říjnu, v září, v říjnu, na, kon, na, na konci léta. 150 kW, 204 koní, předokolka kapacita baterky 53,4 kWh, takže ten dojezd reálně bude kolem 300 km, jo? Mm -hmm. to znamená, někteří už dneska jsou dál, mají větší baterky, ale, ale pro nás je to samozřejmě důležitý element v tom, že tu, tu, tu elektrifikaci uvedeme, musíme taky se zamyslet na tou komunikací toho auta, bude to určitě okrajový model, objemově, to samozřejmě si od toho neslibujeme nějaký velký prodejní čísla, ale elektrický Lexus bude, už letos můžeme se na ně těšit, to je důležitý. Uh, jaký model vaší značky je nejprodávanější? Nejprodávanější je určitě model RX, uh, což je teda uh, ESUV segment. Uh, konkurenti můžou být X5, Audi Q7, uh, Mercedes GLE. RX je dlouhodobě naším bestsellerem. Uh, dneska v tom autě výborně pořád ještě funguje 3,5 litrový hybridní systém, to znamená šestiválec, atmosférický, krásný zvuk to auto má takový medový projev, prostě je velmi pohodlný. Takže, takže tohle jsou ty elementy, které to auto, byť už je tady nějaký rok jo, a prošlo faceliftem loni, tak který to auto furt perfektně splňuje. A, a ne nadarmo, je to, je to bestseller. 313 koní v Lexusím Hávu, SUVčko, to je taková, jako řekl bych, to je to, to, to by byla chyba s ním neuspět. <laughs> to samozřejmě je, určitě je pravda, a je pravda, že, to, že tohle auto má podle mě tady takovou jako už stabilní základnu fanoušků, ale třeba pro nás, nám děláte radost jinými modely, mm -hmm. můžeme zmínit LCčko a RCF. Kolik se těchto čistě jako sportovních aut vlastně v Česku prodalo? No, uh, už se jich tady prodalo hodně. RCF, tím, že už je v prodej díl, tak to nedokážu úplně přesně říct. Ale já prostě přesně vím, že LC Ček už jsme prodali mezi 50 a 55 v Čechách za tu dobu. Je to od konce roku 2017, takže už to nějaký pátek je. Ale uh, dobrý je, že to nemá sestupnou tendenci ten prodej, tím, jak ten. Ten, ten motor, jak ta pohona, nádherná jednotka, je unikátní už dneska, tak naopak to LCčko vyhledává víc a víc lidí, protože uh, si nebudeme na nic nalhávat, jednou to skončí <laughs> a ten pětilitr úžasný tady s náma už pak nebude a je prostě velká škoda třeba, pokud ty peníze ty lidi mají, tak je hrozná škoda si to nekoupit, protože tohle, tenhle model pro mě s tou zkušeností třeba z BMW s Volkswagenu předtím, kdy samozřejmě taky člověk k těm Audi nám, už je to takový výsled, ale k těm Audi nám taky přičichnul, tohle je pro mě nejlepší moderní auto. Jo? Vohodně a je, je, je prostě strašně povedený. Neměl bych k tomu vůbec žádný další asi komentář. Prostě tohle se strašně povedlo. Není to nejrychlejší auto na světě, není to prostě, jako ne, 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 netrhá rychlostní rekordy, není nejsilnější, uh, ale je to, je to prostě nádherná záležitost. No je to... Možná je to trochu tím, mně přijde, to je nějaký můj názor, možná už jsem trošku taky sfotrovatil nebo <laughs> nevím, zestárnul, ale uh, dneska ta honba za tím výkonem je, hmm. je velmi drsná a ty výkony těch aut jsou dneska obrovský, jo. A ten příval točivého momentu, který to turbo člověku pak propůjčí, když to auto má 500-600 koní, tak mně přijde prostě moc velký a já si to neužiju. Já si to v těch autech prostě neumím užít. Nejsem třeba takový řidič, který by to auto uměl využít na maximum, ale na druhou stranu ukažte mi dneska člověka, který 600 koněvý auto si umí fakt jako užít naplno a využít to. Já si myslím, že moc těch lidí to není. A neříkám, že je to úplně pozérství si takový auto kupovat, to asi ne, ale. Je to prostě moc, no. Hmm. A to je čistě můj jako názor. No. Já s tím úplně e, souhlasím, protože tady e, ten výkon využiješ podstatně lépe, je to i bezpečnější Já si myslím, že opravdu možná 95, 97% lidí není schopno u těch přeplňovaných motorů dosáhnout ani na 70% schopností toho auta. Mně se ale u LCčka líbí jedna skvělá věc a to, jak ty zákazníci ukázali, že chtějí tady u toho auta ty emoce. A vlastně řekli, že chtějí tu verzi LC500 než tu hybrid, mm, Což mm. se ukázalo potom u Cabrioletu, který už přišel Je jenom tak. A ten ten hybrid se neprodal žádný, on jako není špatný, jo. My jsme tady novinářský auto měli, má ho teďka zákazník, náš úžasný jeden, který má ty LCAčka dokonce dvě, má, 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 benzína a manželka jezdí hybridem a to auto má jako fantastický jízdní vlastnosti, je to trochu jiný, má jiný rozložení motnosti, je to víc ve prostřed než na předek jako v ale třeba jsme to testovali na produktovém školení na okruhu a ten hybrid byl lepší. Fakt agilnější, zajímavý prostě s tou natáčecí zadní nápravou, fungoval to úžasně. Ale ten pětilitr ten je prostě fenomenální no. a, a chápu to, je to tak. No je taky důležité si říct, že ti zákazníci, co třeba koupí si to 600-koňové turbové auto, tak se ochuzují o ten nádherný zvuk no. toho osmiválce. Je čistý. Ten proto, čistý zvuk. Ten je tak, ano, to v dnešní době, i když to auto už má třeba filtr pevných částic, tak pořád tam je ten ryzý atmosférický jo. osmiválcový zvuk. A je tam ta, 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 ta trubka prostě z motoru do palubky, která není přibarvená žádným reproduktorem a je čistá. A prostě slyšet atmosférický osmiválec takhle v tomhle podání je něco, co už dneska je prostě na tom trhu hrozně ojedinělý. A pak je tam ještě ta přidaná hodnota trošku v takový té, řekl bych, filozofické rovině, že to auto se vyrábí na stejné lince v Motomači Factory ve, ve fabrice, kde se vyrábilo elefáčko. Tady ho máme. Takže je to takový odkaz i na něj a, a vlastně... Byť LFAčko bylo karbonový celý, tak LCAčko má větší tuhost, torzní, takže to auto přebralo některé prvky, je třeba vylepšilo a samozřejmě není tam ten desetiválec, to, to ne, ale, ale je, to, je to opravdu jako nádherný produkt, já ještě musím dodat, jak jsme se bavili o tom hybridním LC, mm. že to nebylo myšleno ani tak, že to auto bylo špatný, protože i Ondra dokonce s tím za mnou mm -hmm. driftoval, my jsme dokonce vedle jasně, sebe měli osmi válce hybrida a opravdu jsme dokázali se si s tím hrát, ale chyběl tam tak tam ta špetka těch je. emocí, který ten je. osmiválec opravdu eh, dokáže dodat. Na druhou stranu se tě chci zeptat, protože jsme věděli, že už velmi blízko eh, byl model LCF. Mm. Eh, měl to být takový ten extrém, který by měl konkurovat eh, M8C, mm. Ečku eh, e a podobným. Co se s tím stalo a v mm. jaké fázi to vlastně bylo? No, ten projekt je zastavený, takže myslím si, že se ho bohužel nedočkáme. Měl mít přesah i do motorsportu, takže to auto opravdu bylo, bylo relativně ve velmi už už jako daleký fázi rozpracovanosti. A důvod? Na, teda? No, já si já přesně nevím, no, je to jako asi bych hádal. Sešlo se víc věcí dohromady. Byl to i koronavirus, mm -hmm. byla to i kupní síla, která na takový auto prostě velká zásadně jako není. Uh, nevíme, to, to, to jsem nezjistil, jestli to měla být čtyřkolka nebo jenom zadokolka. Myslím, že by asi uh, konstruktéři těžko do toho LCčka dneska instalovali ten hmm. přední pohoneště, hmm. takže asi to mělo zůstat na zadních kolech. A ono dneska při těchto výkonech, kdy tohle auto mělo být by, turbo 600 koní plus, tak nechat to jenom na zadní nápravě si myslím, že by bylo velmi jako náročný na řekl bych Zachování tak dobrých jízdních vlastností, jak má třeba to LCčko stávající. Jo. Takže těžko říct, jak by to fungovalo. Mě by to strašně zajímalo, protože samozřejmě co, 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 koho by to nezajímalo. Já do toho musím stoupit, no. protože si myslím, že to je jako velká škoda, hmm. byť to uh, Japonci a nejenom jako ta Lexus, ale i v jiných značkách dělají, že oni, když se prostě jednou pro něco rozhodnou, tak to klidně zruší, a neudělají. Uh, ale. Mě to je, Já si myslím, že to je obrovská škoda a že by mm. se to dokonce prodávalo. Byl by to takový extrém na tom trhu, mm. který by vlastně neměl konkurenci. No. A mě vlastně ta extrémnost o to víc láká, že bych si to chtěl vyzkoušet. Strašně no, mě to, rozděl, to já taky. já taky. Mě to taky štve. No dobře, ale když už teda tohodle se nedočkáme, ano. bohužel, ano. s největší pravděpodobností, existuje třeba ještě nějaký náznak, že by mohl přijít nějaký jiný sportovní Lexus? No já si myslím, že ne, asi no, protože dneska e, byť hybridní verze RCčka skončila, tak ta pětilitrová nám tady zůstala, což je skvělý a myslím mm -hmm. si, že ještě třeba tak dva <coughs> dva roky zhruba by, by tady být by s náma měla, což je což, což je super. E, a máme tady LCčko dneska ve dvou karosářských verzích No a ono jako veš, víme, že to teda nebude, mm -hmm. protože ten projekt prostě byl zastavený No a níž už potom jsou vody Toyoty, která v těch sportovních autech dneska nabírá na úžasný hmm. k, jako kvalitě a na úžasným jménu. A, a, víme, že dneska máme GR Yaris, víme, že máme na cestě dvojče BRZ novýho, který pro Evropu bude a který bude zase, jako byla Famozný. GT86, jak bude famózní prostě. A víme, že máme Supru, která dneska buď šestiválcová nebo čtyřválcová, vybere si každý. A to už jakoby, ta Supra už tím výkonem tou rychlostí tomu, tomu LCčku je tak blízko, neli, nedej bože, ho snad překonává dokonce v některých mm. parametrech, tak už tam mezi tím vlastně nic jako, tam není už prostor. ten prostor není, no. Tady no. je trošku škoda, že jsme se nedočkali nové generace ISA, mm. které by, mm. přece jenom tam by ten potenciál nějaký sportovní mm. sedan ještě byl, no. ale co se dá dělat? No, no. počkej, to mě... na to jsem se chtěl zeptat, žeho, protože no. uh, pořád se mluví o propojení, platformy pro Lexus IS a Mazdu 6, mm. kde by měl být mm. řadový šestiválec, pohon zadních kol. E, máš o tomhle autě nějaký zprávy a ví se o tom něco, jestli to teda bude jenom v Americe a v Japonsku, nebo to nebude vůbec, nebo... A já se přiznám, že o tomhle já nemám vůbec žádný zprávy. To, to slyším nejlej poprvý snad dokonce. Ono vlastně ISO a novou generaci nebo velký facelift teďka prodělalo mm -hmm. To auto je na americkém trhu, s tím, že do Evropy se bohužel nepodívalo. Tam je ta krásná verze Pita, e, 350 500, to, tam, je, tam je 350 aha. All Wheel Drive, čtyřkolka F sportová, která má 311 koní, což bohatě stačí, řekl bych, akorát. Krásný zvuk. Ale to auto se sem už nedostalo, protože je to velký facelift. Hmm. A nedostalo se sem ne kvůli emisím, ale kvůli tomu, že by z největší pravděpodobností nezískalo pět vězdiček v Euro NCAP testech, mm -hmm. což si naše značka nemůže v Evropě dovolit, Jasně. protože uh, modely jako ESO, UXO, ty poslední, tak vykazovaly neskutečně dobrý výsledky v těch nárazových testech a to auto by to teďka trochu schodilo, schodí. tohle, což nejde. Ale hele, jako ESO já osobně bych byl strašně rád, kdybych se zachoval za rokolký sedan, Pro Boha, to by bylo <laughs> úžasný. Ale um, já si myslím, že buď to nebude, anebo to bude za dlouho. No. Bohužel. E, mě zajímá další věc. Ty nám to asi neprozradíš, jo. E, ale mně přijde velká škoda, že ten osmiválec třeba nepoužili pro nějakou verzi do LSa. Mě hmm. trošku chybí v tom LSu. a Vlastně mám tam spojenou i další otázku vůči konkurenci, hmm. že mi tam vlastně chybí právě ta vrcholná verze. Jako bývala LS 600H, hmm. tak, tak třeba přesně osmiválec, ať už s hybridem bez hybridu, klidně s hybridem, ale vlastně ta vlajková loď, která by se vyrovnala sedmičce SQ hmm. a osmičce. Protože to je taková jediná věc, která mi vlastně u toho LSA chybí. To hmm. auto je extrémně luxusní. Vzadu máš gout, máš tam to skládané origami, Výplně, vlastně, to je dokonalý luxus. Hmm. Jenom to, to zrychlení, ta, hmm. ta, ta jízda ve směru dopředu, když se šletět Evropou, tak mi tam tohle trošičku chybí. No, uh, jo, my, my jsme my jsme se s tímhle názorem samozřejmě setkali. Když přišlo uh, LSO, nový, tak uh, tím, že šestistovkáři si to všichni chtěli vyzkoušet, že to auto vypadá nádherně, možná ho tady někde i Já, budeme mít, ale. Uh, to auto prostě jako vypadá fantasticky, to pohodlí je na, na, na úžasné úrovni, ale musím přiznat, že, že málo kdo z těch šestistovkářů do toho auta přesed. Hmm. protože ten pětilitr spolu s uh, hybridním, hybridním ústrojím, 400 koní, krásný zátah, tichý, tak tohle z toho auto bylo víc naladěné do, řekněme, sportovna, plus hmm. je tam trošku výkonný výkonnej uh, šestiválec s hybridem. Takže uvidíme teďka, čekáme, každým dnem má přijít facelift už do Čech, nový PR-ový auto mm -hmm. přijde, takže postavíme na značky, vyzkoušíme nejdřív interně, abychom, <laughs> <laughs> abychom věděli. Ne, nicméně, nicméně na LSU proběhly docela zajímavé změny. Ten motor a vůbec ten, jestli pamatujete, multistage převodovku, mm -hmm. i v lc -čku ano, byla, ano. nebo je kombinace čtyřstupňového automatu a cvt -čka. Mm -hmm. V tomhle tom to občas fungovalo malinko... No, na tvrdo. No, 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 Cítil to. No, s tím, že to, s tím, že ta převodovka nebo tohle převodový ústrojí tam zůstalo, ale to auto by mělo být výrazně, výrazně zjemněný. Dostalo výrazně silnější baterku, Lionkovou, která mu udělí na ten elektrický pohon větší švůňk, uh -huh. jo, jak, jak, bych řekl. Takže, takže, by mělo fungovat výrazně líp a mám, těším se na to. Mám od toho velký očekávání, doufám, že budou naplněný. No. Ale osmiválec do LSA nebude. Uh, ale von ten downsizing je dneska tak trošku vidět i u, u konkurence, dneska uh, legendární název uh, s 5 v nové generaci tak dneska znamená řadový šestiválec, mm. jo, což je prostě ta cesta. Stejně tak přejdeme o 760, Jasně, jo, zřejmě no. nebudou 12 časem. válce. Jo, takže... Ale tady mně to přišlo, jak když, jim, jo. Jak když nedošli k té vlajkový lodi, víš, jako, mm. že zůstali dole u té spodní hranice, mm. protože mm. to LS 600 pro mě vždycky jo. bylo zakončení. Tak tak spíš jako z tohohle pohledu no. mě to zajímalo. Jako. No. Jo, říkám, jako spoustu těch lidí, co ty šestistovky mají, tak si je nechali mají na nich už na je to hodně kilometrů, ale ty auta jako jak je Lexusu, jak je Lexusu prostě s, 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 svoje, nebo je jo, tak tak, tak držej a, a fungují. takže. No, ale jako kdyby dotáhli to, Lf, to F, -ko, to LCF, hmm. no. tak měli i krásný motor do nejvyššího LCF. <laughs> měli? Prostě. Jo, jo, Bylo, jo, jo. Úplně. Bylo by to úplně jako skvělý, ale no. ona rozšíření té nabídky směrem nahoru, Uh, by dávalo smysl ještě v jednom ohledu, a víme, že okay, v Evropě to není úplně v současné mm. době, asi uh, mm, do, dobrý směr. <laughs> ale přece jenom v Americe má Lexus ty svá Dobří. velká upří SUVčka, GX, jo. LX. Jo. Uh, ta auta by se podobně prodávala i tady, ale jasně, no. ten nějaký normy k tomu asi no, nejsou. úplně No, když vidíš jako x 7 tak. A vidíš ano. jako GLS, tak si myslím, že to by tady hmm. fungovalo. Ty lidi to kupují ano. blázni, že? Hmm. V podstatě hmm. luxusní Land Cruiser, hmm. co je v USA. No, je, ne, kluci, je to, je, to moje, je, to moje osobní, je to můj osobní úkol, uh -huh. uh, se, aby se to podařilo tohle, protože LX je legenda. Je to hmm. prostě tak. velká V8 Toyota Land Cruiser, která vždycky platila za krále tohle z toho velkého segmentu rámových aut. A prostě uh, to auto by mělo mělo přijít, doufám, že neprozradím nic, teďka ta ještě, tak by mělo časem přijít nový generaci, tak uh -huh. bych to řekl. No a je velkou naší ambicí, to sem to auto do Čech. Prostě, no. byť, byť je plánovaný pro východní Evropu, tak uh, ten, ten zájem zákazníků je velmi zajímavý i pro nás, i prodejně, si myslím, jo, a je to prostě velký úkol. Chceme ho tady mít, mít tu špičku té nabídky i v tom SUV range, protože přesně vidíme, kolik tady jezdí G-ček, kolik tady jezdí GLS-ek, X7-ček a, X7 no, a kluci na, na BMW, na Mercedesu nestíhají, no. nemají kvóty, prostě mají vyprodáno. Jo. Takže chceme bych, se... No, za no. mě by to bylo vlastně i dobrý, protože ty můžeš vidět, že širý dovozci tady tyhle auta mají. Hmm. To znamená, tady maj. potenciál zákaznických určitě na to jasně, je. Jasně. A myslím si, že je lepší, když to hmm. bude v té běžné nabídce, no, než aby člověk hledal určitě, jinde určitě. ty určitě. kanály. Že? No, takže jako v rámci tí, tí rozšíření té modelové řady, který teďka se, se, se na, nás čeká, plánuje se, tak já tam mám tohle, ten, ten LX, ten nápis, tam mám velmi výrazně červenou fixkou napsané <laughs> a snad se to podaří. No, tak to, rádi jo, jo. to je pozitivní. <laughs> Na druhou stranu se e, mě zajímá e, tvůj nějaký pohled e, na vlastní konkurenci. My jsme se ještě nebavili o hlavním konkurentovi Lexusu jako takovým, ale já jsem nedávno byl na představení e, Highlanderu, e, mm -hmm. Toyota, mm -hmm. a vlastně, se dívám e, u té Toyoty a vemu, e, je tam Camry, e, je tam Ravka, je tam Highlander, tak se proti tomu můžeme podívat vlastně, že, že má auta Lexus, a chápu, že v Americe je to jiný trošku, ale český zákazník je dost na cenu. Nevídáš, nevidíš to jako třeba problém, jako, jako velkou konkurenci pro vás? Hele, je to... Když běž konkurenci, to mě ještě nějak napadlo. Konkurence, to tady zavedl asi David Heidinger minulé, uh -huh. tak vám přines dárek. <laughs> <laughs> Když se bavím o té konkurenci, aby by se neřeklo, že kluci z Lexusu jsou lakomí nebo něco <laughs> takového. Tak já jsem si tady pro vás připravil Takový dárek, jo. Máme takovou tradici, že to Ondra no. proskoumá. Ondra to zatím. proskoumá. Já to rád. Proskoumávej, proskoumávej. <laughs> Takhle, uh, chtěl uh, jsem říct, že to je těžší, <laughs> než ta taška od toho BMW. Musí <laughs> <laughs> dali výrazně záležet. Uh, A nechci ještě teda, že tě, no, zastavím. No. Nechci, aby to pro naše divánky vypadalo, že jsme si to udělali vlastně ten pořad kvůli tomu, aby jsme dostávali úplatky. To prostě tak není. To je své vole PR jo, jo. a, a šéfů značek. To je v rámci compliance pořádku tohle Nicméně je tam, je tam hlavní element toho, tý tašky, je, je čajový japonský set. Aha. Jo, mhm. Že doporučuju, než budete třeba připravovat redakční testy Lexusů nebo třeba mhm. Toyot, udělejte si čaj, se dostanete do té <laughs> nálady pohody, do tý nálady, nálady jo? takže to je, to je taková hlavní tady do kanceláře, abyste měli pěkný japonský set, prostě. Je, na čaj. Tady samozřejmě můžu ukázat, ale zatím to ano. si nebudu úplně rozbalovat, necháme ale Kuba nám vel, velmi hezky jako vtipně u té otázky a nedostal jsem odpověď na to, jestli teda je Toyota konkurentem pro Já Lexus, Já jsem, doufal, že to jako už přeskočíš, dobře, no? tak ale jako jo, no, samozřejmě, ty ty showroomy jsou vedle sebe. Ty díleři, který mají Lexus, tak uh, mají i Toyotu. A dneska, uh, dneska, Toyota potom jakou prošla modelovou ofenzívou, jaký hmm. pohony hybrid čtvrté generace prostě jako funguje skvěle. Ty auta mají dneska 220 koní, žerou 5,5-6 litrů, prostě je to skvělý, jo. Takže Toyota samozřejmě má obrovský kvality. Uh, my uh, se Uh, my se snažíme se s Toyotou, než bychom si konkurovali, tak se spíš spojovat. Jo. Když to řeknu třeba na poli flítu, uh, tak víme, že prostě Toyota je ve flítu velmi úspěšná, proto taky ty prodeje jsou tam, kde jsou. Dneska je čtvrtá na trhu v osobákách. A, uh, ale každá ta firma, do které Toyota jde, tak má nějakého pana ředitele, pana majitele. A my jsme možná, ne, ne, nechci šát do svědomí klukům z VW a z Audi, jestli spolu někdy dva flítáci jdou uh, do firmy někam něco prodávat, ale naši flítáci tohle to teďka začínají velmi výrazně jako, hmm. a dobře dělat. A jsme vlastně v tomhle unikátní, protože nabídnout od, od AIGA až po LSO, tu modelovou řadu, to je super. velmi zajímavý. Jo? A pro ty firmy to může být i zjednodušení práce s, s FOTILAMA a, a, a s Fleet Fleet Managementem. Takže spíš se snažíme se s Toyota spojovat, ale máš pravdu v tom, že já mám, nevím, pět známých, který mají peníze na Enixo, ale přišli za mnou, že by chtěli tu ravku. Mm. Protože ta ravka prostě vypadá skvěle v té nové generaci, je taková svalnatá, taková chlapská, má skvělý hybrid a stojí o pár korun míň než to Enixo. Takže jo, takže prostě asi, asi jo, asi to konkurence. Ale aby jsme to tady zase vyžehlili, tak my máme s Ondrou zkušenost mm. že, a vlastně nejenom my ale i Kuba Urban, že jsme zkoušeli Camry i ESO mm. a zase na druhou stranu prostě bychom si vybrali ESO. Je to, tam... je to lepší auto. Mm. protože tam, Je to znát. Jako. Je to mm. znát, mm. že mm. ta auto sice technicky ten základ je stejný, ale přece jenom je to Lexus. Jo, ne, já to jako ne. ESO je za mě, jak bych si mohl vybrat jako auto... ISO končí, už má nějaký rok za sebou, ale z těch teďka, co máme opravdu nově, ty, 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 ty modely s tou poslední generací hybridu ESO. To je oáza klidu, to je prostě nástroj relaxační, úžasný. A rozhodně souhlasím s tím, a tím nechci kamery tady nějak jako hanit, ale je to prostě o, o hodně lepší auto, bych řekl. To můžeme potvrdit. Nevím, jak Ravka Enixo, já nejsem příznivec SUVček, ale rozhodně, co se týče těchhle sedanů, hmm. tak tam ten rozdíl je a samozřejmě i designový. Tam člověk asi ty rozdíly jakoby najde, ale přesně to, co ty si řekl, se líbí, že se místo toho, aby bojovali proti sobě, ty hmm. lidi stý. V vozovkách jedné no. firmy, ne, ne, ne. když jsou ze dvou značek, ne. tak spolu spolupracují. A tohle třeba dlouhodobě fungovalo na Volkswagenu, kde měli ty normální pasaty a ten manažer si koupil CC nebo, nebo, nebo Jasně. většího Fajetona. Takže v tomhle směru to vidím, že to takhle může fungovat. Ondro. Uh... Mě napadá ještě jedna otázka, mm. uh, kterou jsme se tady ani vlastně nepřipravili. No, to jsem ti chtěl právě teďka říct. Ale... si řek. ano. My jsme zase heraný, to je, to je se už mám zase strach teďka? No, my jsme se hraný. To dávám... tu dáváme vždycky, že jo. Jasně dáváme vždycky, ale ty mám ještě trošku jinou. Aha, tak to dáme potom. Uh, mě zajímá, jestli tě baví pracovat uh, v Lexusu i z toho důvodu, že jakožto můžeme říct značený řidič a člověk, který má k autům blízko, tak uh, máš úplně nad sebou na tom nejvyšším stupínku toho Akia Toyodu, který je vlastně <laughs> nadšený závodník, autař. A přitom je to ředitel něčeho tak gigantického, jako je Toyota. Jo, tohle, tohle, je jako sen, jo. Jak, jak jinak by to vlastně v té firmě velký mělo být, než že ten nejvyšší člověk inspiruje tím, jak se chová, jak se kde projevuje a co říká, inspirovat celou tu společnost, která dneska je gigantická, přesně jak si řekl. Takže tohle je nádherný, jako jo, jeho, jeho závody v Lemán pod tajným, já už nevím, jak se, jak se Morico. Na, na ringu, na ringu, Myslím, Morico. Morico. přesně tak, no, na ringu. Na ringu. Jo, tak prostě to, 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 to jsou úžasné věci, kdy ten člověk dělal takovýhle krásný skopičiny, bych až řekl, ale jo, je to inspirující, neskutečně, takže určitě. Já k tomu musím ještě dodat jednu věc, protože teď připravujeme reportáž do časáku o Lexusu Lefa, který měl teďka 10 let od toho, co se objevil na trhu. A já jsem si trošičku čet o Toyodovi právě. Je to strašně zajímavý, protože on byl vychovaný jako obchodník. Ale i přesto dokázal v sobě přeprat tu větší lásku pro ty auta. A je neskutečný si číst ten jeho životopis, jeho příběhy, jak on se zapojoval do vývoje, proč ty závody jezdil, protože chtěl právě mít to správné slovo i v tom vývoji, jo, chtěl jim dodat ty informace, protože on nebyl profík jako technik, jo. Jasně. Neskutečný člověk. A chtěl a... to pochopit. No, chtěl to pochopit a já to uzavřu tím, a teď si trošku tobe vypadá, že si hřeju polívčičku, že i tady v Čechách je jeden jako člověk, kam až propadne e, to jeho nadšení, protože ono se dost často stává, že máš tadyhle nahoře právě tu myšlenku. Hmm. Ale vlastně v té v obrovské pyramidě, která hmm. opravdu se do Čech rozšíří na tisíce molekul, e, ti může ta e, myšlenka vypadnout. Jo? Já dám takový příklad, doufám, že se lidi v tohotě nebudou e, na mě zlobit, ale. Vem si, kdy on vyhlásil, že bude dělat tři sportovní Toyoty, že se vrátí jako výrobce sportovních Toyot. A přijdeš na ten showroom v Čechách a tam vidíš prostě hybrid, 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 Ravka, jaris, ale není tam nikde koutek GR. A to si myslím, že to je to špatně, kde to nepropadne až dolů. Hmm. Takže tady aspoň částečně to tam doputovalo. No, no ne, je do dneška, do dneška každý Lexus, nový, který se má uvést na trh, tak prochází tou finální uh, stanicí testů, která se jmenuje Akio Toyoda. Jako jo. Tam hmm. prostě velmi drsně uh, on neustále na to dohlíží a kontroluje to. A je to podobný, jako u LFAčka si pamatujete, že on prostě zastavil ten projekt ve fázi hmm. finální téměř. že no. to, a to tak... bylo hliníkový a řekl ne, uděláme ho z karbonu hmm. a dělalo se to celý znovu. Hmm. Prostě, jo. Pane Toyodo, proděláme. Ano. Hm. Nevadí, to jedno. No. <laughs> Udělejte to Takže prostě. funguje to furt stejně. Je to, a je pozor, to teda můžu tady zmínit, když se bavíme o tom LFA, tak ten projekt prošel jenom díky jemu, tomu Noris jak umřel. Mor no, no, no. Ten, jak se pak zabil, se zabil v tom, v tom, v tom... Nürburgring, A ještě jednomu, myslím, že inženýrovi, hmm. jenom díky hmm. těmhle třem. A oni to auto vymýšleli na jo. obědových pauzách, kdy se to kreslili na obrovský. Takže to je jako neuvěřitelná věc. No. To je to pravý nadšení do těch aut. Jo. No a jo. Ondro, než se dostaneme k té poslední otázce, tak tam ještě chybí jedna, proto jsem se tě na to ptal. A to se ptáme vždycky člověka z branže a z, z automobilky. To znamená, jaký auto by si chtěl mít v garáži vedle těch svých týmových. Nehledě na cokoliv prostě. Z celý branže, co by si vybral, že by si chtěla, aby to stálo vedle toho uh, třeba ISA nebo LSA nebo ESA. A kromě teda n 3 to tam máš. aktuální nabídky, předpokládám. Nebo Dá jako... se říct, nemusí být. Asi... být no? No, tak, ty to... tak řekni dvě, jedno z minulosti a jedno, <laughs> jedno z aktuální, aktuální Tak on tam má tu n 3 tak samozřejmě ještě jako kromě n 3 Ale to je těžký, no. tak to je, Věrný. to je strašně těžký. Auto třeba, já ti poradím, mělo, jo? vždycky se na obrazovku, jo? Ne, to není ono. To není. To tak to ne. je to jak video stop, ty. Počkej, jdu zpátky. Já, už to tam bylo. Už. Už to tam bylo, Počkej znova. A teď. Ne to. Samozřejmě to tady je, to tady je. Hele tohle to, já bych, já bych takhle, já bych řekl jako z konkurentů jako prémiových, nebo mm -hmm. obecně no. z historie třeba. Tak asi hele moje garáž, kdybych si mohl úplně vysnít, tak by byla Elefáčko, to je číslo jedna Jasně. pro mě. Uh, velký Land Cruiser, který už tam vlastně tam dneska máš, parkuje, no. ten tam je a ten prostě je číslo dva. A pak se mi vždycky hrozně líbilo i kvůli Jamesy Bondovi BMW Z8 hmm. retro, to, byl, to je moje srdcovka s osmi válcem, s manuálem, to je krásný auták. No ale ne, já jsem dneska tady, to jsem ti poslal tu fotku schválně, protože jsem chtěl říct, že kdybych si mohl dneska něco vybrat, tak je to asi tohle. No. Já jsem měl možnost se s tím teda dva dny jako svíst. A nejenom, že to auto teda je úplně jako fantastický, jak funguje, jak to celý vůbec, jak to, že to projde, že to celý takhle prostě oni udělají, ale i jaký je to fenomén dneska, protože to opravdu to auto, malý, krásný GR Yaris, oslovilo uh, lidi od, od malých kluků až po lidi, co mají v garáži hypersporty, si myslím. No, a všichni no. si to chtějí koupit. Ano, ano, Takže tohle je nádherná záležitost a řekl bych, že tohle je teďka auto, který kdybych si mohl jako teďka vybrat, tak, tak bych asi si ho koupil. No a abych, abych si ho koupil, tak bych musel prodat všechny ty svoje tři auta, což jako neudělám, že jo. <laughs> ale, no. ale je to, před tebou ale... velký kus práce, protože aby se skoupil i Lexus Elefa, tak budeš muset postoupit z České republiky někam dál. Člověče, asi, asi. Nebo sázet, sázet sportku, Nebo sportku, ano. Nebo sportku, ale ne, ne, to, tohle to jsou krásné věci, co teďka Toyota tvoří a to je, to je ta konkurence. No, ale víš, co je jako boží na té Toyotě, uh, myslím na celý té automobilce a na tom Toyodovi, že že vlastně zavřel pusu všem, který potom eh, po té GT86 a subset, tak říkali, no mm -hmm. jo, vy jenom jako sdílíte platformy Jasně. a tohle a tohle šup a přijde vlastní auto, který jste si udělali komplet, <laughs> absolutně bez kompromisu, který jo, jo. už dneska homologační speciál, který nikdo nevyrobil posledních, já nevím, 10 let a přijde to z vlastní stáje. To je za mě to nejlepší. Jo, jo, jo. Jo. Přesně tak, přesně proto, protože to je ono, to je Toyota, to je Toyota dneska, a Toyota dneska není nudný auto jako před deseti lety, který sice bylo spolehlivý, to všichni věděli, ale jinak nebylo vlastně moc jako nějaký. Mm -hmm. Ale dneska je Toyota jako neskutečná síla. Od tohodle přes hybridy počínaje samozřejmě až po Lexus. To je, to je svět, který dneska si myslím, že jede na číslo jedna na světě a do budoucna má neskutečný, uh, neskutečný vyhlídky. Neskutečný prostě. No a dáš nám ještě nahlédnout do budoucnosti, co můžeme od Lexusu v nejbližší době nebo v dám, nějakém, dám, nějakém tom blízkém horizontu čekat? No, ta, ta, ta modelová ofenzíva, která teďka za nás přijde, tak bude relativně masivní, to znamená to, jak teďka Toyota v těch posledních dvou letech představila spoustu nových aut, obměnila celou modelovou řadu, tak nás to víceméně v následujících třech letech čeká, čeká taky. Přijde tam toho víc, včetně toho, že bojujeme o ty modely, jako je třeba LX. Mhm. A... Horizont řeknu třeba asi pěti let, možná o kousek dál, tak je auto, který by byl globální model, který by mohl sdílet všechny typy pohonů, které budou v tu chvíli dostupné. To znamená, ideální scénář je ten, že bude velký suv existovat, třeba jako je tady koncept LF1 Limitless, který, řekl bych, designově velmi zajímavý. To je takový kupečko velký Ano, no, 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 no. Jako jo, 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 dlouhá kapota, krásný, Tato jako proporce teda. jsou velmi zajímavý, jo. Takže třeba a, tohle? Takže třeba tohle. A to auto pro různé trhy, nabídne různé varianty pohonu. Uh -huh. jo, a, zá, a záviset to bude na legislativě, na infrastruktuře, který ty státy nabízejí vůči nabíjení a tak dále, za, v závislosti na kupní síle. Jo. To znamená, ideální scénář je ten, že bude takovýhle jedno auto a nabíze, nabídne uh, čistý benzíňák, nabídne uh, full hybrid, samonabíjecí, nabídne plug-in hybrid, nabídne elektromobil a nabídne vodíkový uh -huh. pohon. Máme tady pět pohonů dneska Přijde to je ta miraj, kde ten podíkový pohon zase už je dál. Ta, fakt Všechny ty technologie na všech frontách vlastně dneska jdou dopředu. A mít takovýhle jedno globální auto, který by se prodávalo všude a mohlo nabídnout tomu zákazníkovi ten pohon, který on si prostě vymyslí, tak je velmi zajímavá cesta. Myslím, že Lexus má na ní velmi dobře nakročeno jenom škoda, aby ta možnost byla i v České republice, třeba ten vodík, ale na to nám jedna pumpa nestačí. <laughs> Každopádně jsme u konce. Kubo, děkujeme za strašně milý povídání, taky za ten dáreček. <laughs> tak, tak, tak. tak. <laughs> děkujeme za to, že tady s námi si dneska byl, věnoval si nám ten čas i našim divákům a posluchačům. No a těšíme se, jak se potkáme zase někde příště. No, no a já těch. doufám, že nás Lexusy budou bavit tak jako třeba posledních pět let. Mm -hmm. jo, ne, já ještě jednou hrozně moc děkuji za pozvání, moc si toho vážím a určitě nás čekají letos krásní Lexusy. Ve flítu budou všechny tři pětilitrový auta a tak dále letos, <laughs> takže je to hodně a, a, a dě, děkuji, že jste tý znač, jste prostor. Je to, je to krásná značka doufám, že Třeba i skrz tenhle podcast osloví víc a víc lidí a, a podívají se na ní. Tak my děkujeme za pozornost divákům i posluchačům. Sledujte nás, sdílejte. No a zase příští týden u další epizody podcastu. Mějte se krásně.